číš. Na zdraví všem připijme si již, ať se tady zas sejdem z každý z vás, zdraví a sobě blíž. Zvedněme číš, na zdraví všem připijme si již, ať se tady zas sejdem s každým z vás, zdraví a sobě blíž. Krásné nedělní odpoledne, dámy a pánové. Po 16. za vámi z Olomouce přišla orchestr s oficiálním názvem Hudba při hasičském záchranném sboru Olomouckého kraje. Hned tou první skladbou se vám představili zpěváci Marcela Lejsková a Leo Šustek. Dirigentské taktovky se ujal Jaroslav Tihlář. Co by to bylo za hasičskou kapelu, kdyby v repertoáru chyběla skladba Co jste hasiči? Já vím, většina z vás ji zná, protože je to zlidovělá skladba, nicméně pro orchestr naší velikosti ji zaranžoval Karel Rolo a Milan Baginský v roce 2007, když jsme natáčeli CDčko Kdo nám pomáhá jako podporu integrovaného záchranného systému České republiky. No a co víc, kromě těch 3 slok, které jsou všeobecně známé, tak pro naši kapelu dopsali další 2 sloky. Příjemný poslech. Co jste hasiči, co jste dělali, že jste na té pivovárech zhořet nechali, že jste na té pivovárech zhořet nechali, zhořet nechali. Oni jeli dále, kam šlo po lidi.
dnes jsme náš program symbolicky sestavili se skladeb většinou již nežijících autorů, písní hudebních skupin, které se již rozpadly nebo se rozpadají. Va Pensiero z roku 1842 je jednou z nejslavnějších sborových skladeb v dějinách opery. Je známá také pod názvem Sbor židů, neboť se jedná o slavnou sborovou scénu židovských zajatců v Babylonii. Scéna je ze třetího dějství opery Nabucco Giuseppe Verdiho. Snad bude známá melodie k poznání i v našem orchestrálním provedení. Sborový zpěv si musíte domyslet. Přeji příjemný poslech. Tak, jak říkal kolega, my jsme tady sestavili program ze skladeb zpívaných, ze skladeb moderních, ze skladeb. Teď jste slyšeli naši novinku Nabucco, ale ta skladba, která je teďka na pultech nachystaná, je
známá. Slyšeli jste ji hrát milionkrát v televizi, v Českém rozhlase. Už kdysi dávno ji hrál Josef Zima v Sejdeme se na Vlachovce. Autory je Jaroslav Jankovec a Rudolf Mater udělal tu úpravu, kterou jste mohli slyšet z mýho pohledu naposledy někdy na Nový rok těsně po půlnoci. No a kdo zná autory, kdo zná jména, možná už si domyslí, že jde o směs hezky od podlahy. Já jsem si dovolil přerušit dnešní koncert na takovou pivní přestávku.
Najdi si ženu pro život, ne pro prestiž. To mi radil kdysi jeden předčasně zmoudřelý spolužák ze střední. Jeho slova jsem si tehdy ještě úplně nepřebral v tom správném významu a tak jsem si našel Marii. Marie bývala krásná. Teď je to jen Marie. Přesto jsem si jistý, že střípky někdejší lásky mám ještě i dnes zarostlé hluboko v kůži. Věřím, že teď, když budu mít středeční večery volné, protože už je nebudu trávit na zkoušce u hasičů, čeká náš vztah restart. Protože středa, víte, jak je to dál. Lidovou píseň Okolo seče bych tedy rád věnoval svojí Marii. My ji zahrajeme v úpravě Jana Slabáka. Je taky známá v podání teda Slabákovy Moravanky a zpěváka Jožky Černého. Vám dnes zaspívá, jak už bylo řečeno, Marcela Lejsková a Leo Šustek. Okolo seče, voděnka teče, pojeď má milá, do moje přece jen ty a já, jen ty a já. Pojeď má milá, do moje přece jen ty. Většinou by měl bouřet, nevím, ale mění určitě své názory, postoje, priority. Já jsem dozrál do stavu, že kdybych dnes našel u rybníka zakletou mluvící žábu, co by se měla po polibku proměnit v krásnou ženu, která by mě milovala, sloužila mi, pečovala o mě, zahřívala postel a možná mě učinila i šťastným, tak kdysi bych teda jí možná, nebo vlastně určitě políbil, ale dnes bych si ji vzal do kapsy a nechal ji tak, protože by bylo pro mě zajímavější mít mluvící žábu.
Tajuplný ostrov, původní román Žila Verna, z roku 1875 byl několikrát filmován. Ve filmovém španělsko-francouzsko-kamerunském zpracování z roku 1973 hrál hlavní roli Omar Sharif, hudbu složil Gianni Ferrio, italský skladatel. No a my vám zahrajeme ústřední melodii a hlavně teda solo na klarinet zahraje Hanka Navrátilová. Já na nekřičet pěkný tón. Raz, dva, tři, čtyři.
1957 až 1960 se postupně formovala kapela, kterou dnes zná celý svět. Postupně formovala, protože hledali různé sestavy, kdo a kdy bude hrát, a taky hledali tak trošku svůj název, protože z toho dlouhatánského názvu a jeho různých podob skončili nakonec u názvu jednoslovného. Kapela sama o sobě fungovala pouze v roce 1960 až 1970. Přesto všechno jenom ve Velké Británii vydala 40 singlů, desek, CDček a do roku 1985 po celém světě vydala nebo prodala více než 1 miliardu nosičů. No a je tedy jasné, že vy ji znáte, zná ji celý svět a ty melodie si všichni rádi poslechnete. Pochopili jste, o koho jde? Je to skupina Beatles a pro dnešní odpoledne jsme si vybrali skladbu, kterou jsme tady hráli, ale nám se strašně líbí a odezvy od vás byly taky obrovské a potěšující, takže dneska to bude Yellow Submarine neboli Žlutá ponorka. Ještě chvilku strpení, protože tak, jak je všecko jednou poprvé, tak já jsem tady celou dobu doteďka hrála na flet, no a teď budu vytahovat pikolu, takže chviličku vydržte, ať to naladíme trošku.
Název následující skladby YMCA je zkratkou názvu organizace Young Men's Christian Association, což se dá přeložit něco jako křesťanské sdružení mladých mužů. Když tato písmena vyspeluji, tedy jako vyhláskuji anglicky, možná už vám to bude něco připomínat. YMCA. Americká skupina Village People vznikla v roce 1977 a hitovou skladbu YMCA vydala v roce 1978. Autorem hudby je Jacques Morali, francouzský skladatel. Pokud chceme zvýšit svou psychickou odolnost, měli bychom každý den udělat něco, co udělat nechceme. A naučit se tak překonávat svou lenost. Já právě v tuto chvíli posiluji, překonávám, protože nerad mluvím takto na veřejnosti. Takže teď už to zkrátím jenom na tu informaci, že zahrajeme notoricky známou polku Ladislava Kubeše, Přerovanku, zpívat budou zpěváci Marcela Lejsková a Leo Šustek.
dívky jsou jak je, tam krásný zdá se mi svět. Když smutek má, tak zavzpomíná, svůj pozdrav na Hanou posílá. Pluj, orláčku, pluj, v dáli pozdravuj, tam na Hané, mám srdce zadané. No a my se budeme pomalu loučit. Před námi je poslední skladba, ale ještě než se tak stane, tak se s vámi rozloučí a v tomto případě nejenom pro tento koncert a nejenom pro tento rok, ale zřejmě je to poslední koncert kapely s názvem Hudba při hasičském záchranném sboru Olomouckého kraje. Já vím, že je vám teplo, ale zkuste se pozdravit. Děkuji. Tak, dirigentské taktovky se ujal Jaroslav Tihlář, který tady všem říkal, že dneska na den je to 70 let, kdy začal hrát. Zpěvem vás doprovázela Marcela Lejsková a Leo Šustek. No a od mikrofonu se loučí Tonda Dočkal a Dita Rauscherová. No a ta skladba, která zazní, není nic jiného než Conquest of Paradise od Vangelise, kterou vy znáte spíše jako Návrat do ráje.
vám s dovolením na to naše loučení přidáme poslední pochod Karla Vaska. Zůstaň tu s námi, muziko česká. Závodě!